Ahoj dámy a pánové, tak vás znova vítám u pokračování GTA 5. A vy jste sami vlastně viděli vlastně předchozí video a takhle jsme právě skončili s tím Trevorem. My jsme právě měli, dá se říct, tu zkušenost, kterou vlastně má ten, ne Franklin, ale Trevor. Zase jsem se spletl úplně. Právě tu zkušenost, my jsme měli právě ten úkol. Ty vole, stojí ty svinio. Haha, tak to je moje. Tak, já chci tu motorku. Doufám, že to nejsou policajti. Vypadni, ty ve. No proto, jsem myslel, že tu motorku zvedne a že normálně půjde. Že pojede, teda nepůjde, ale že pojede pryč. Je mi s tou motorkou normálně, ujede. Takže máš štěstí teda. Tak, jenom chvilinku moment, já tady budu potřebovat teďka upravit sluchátka, protože mi to zase blbne. Normálně já jakože pojedu na ten úkol, ale budu se vás snažit tou kamerou trošičku nějak hejbat, ale nevím, jak to půjde. Jo, protože jak jsem říkal, že když si ty sluchátka zesílím, tak v tom, no prostě je tam nějaká taková chyba, že právě sluchátko se mě někdy stlumí a já třeba tu hru slyším úplně špatně. Takže to je takový právě divný, když to slyšíte jenom na jednom uchu a na druhém vám to právě nehraje, takže je to takový o ničem. Takže jsem si to teďka spravil, tady máme teda ten poslední úkol, Cčko, doufám, že poslední úkol, protože já bych chtěl dohrát samozřejmě za toho Franklina. Teď konečně máme to, to letadlo, vlastně v předchozím videu jsem vám tam říkal, že ne, já jsem to věděl, že já umřu, to ne. Takže sotva začneme, tyjo, já hnedka ubírám, tak to je krutý, škoda, že jsem neměl auto. No, Trevor je nějaký slabý, nevydržel to, čekal jsem teda, že vydrží víc. Na to, že je takový nervák, steklon a každého by chtěl zabít, tak on teda sám nevydrží. Já se nedivím, tyjo, když napadl do toho plechu, nebo co to tam vůbec bylo. Já tady nemám, to si dělá ze mě prdel, že jsem ztratil 5000. Jenom za to, že mě oživili, tyjo. No tak to je paráda teda, tak to je teda pěkný, auto tady žádný nemám, nic, že by mi aspoň vrátili tu motorku za těch 5000 dolarů, co oni po mně chtěli. Dávajte si dámy a pánové bacha na to, že když někomu ublížíte a vidíte tam psa, tak tomu radši nechoďte, protože, nebo vlastně tomu majitelovi nechoďte, protože ten pes by vás napadl. To si ze mě dělá srandu, jako co jsem udělal, že tady po mně začnou útočit. Stačí vytáhnout jednou zbraň a já si myslím, že je to OK. Ty jsi chtěl se mnou bojovat? Tak pojď, starý šmejde. Já si myslím, že ti to úplně stačilo, co? Pro příště, abys věděl. To si dělají, aha, to jsou záchranáři, tak je to dobrý, to policajti nejsou. Takže já nemusím mít vůbec strach, že by to byli policajti. Paramedic, jasný, že to jsou. Ne, to jsem si mohl teďka vzít, aspoň to, aspoň bych něčím jel a nešel tady pěšky, 2 metry nebo kolik. A naproti nám jede nějaký krásný starý autičko, bez světel. No já se nedivím, když taky vidíte, jak je to rezavý, to je hnus. Jo, já jsem na to opravdu, já jsem na to takhle ukázal schválně při blížení, jo, abyste nemysleli, že nějak tou kamerou nějak hejbám. Takže zajdeme konečně k tomu úkolu. Já se omlouvám, že hned na začátku to si dělají ze mě srandu. Ještě se to mohl otočit. Ježišmarja, tak to je auto úplně na nic. Sotva, tyjo, najedu na silnic. Auto se nám, ty vole. Dneska mi to vůbec nejde, dneska nějak pořád vrážím do něčeho. Ale já se nedivím, ty kaktusy, no ty kaktusy prostě vyjeblí, které tady jsou, kameny, hory, ale jako myslím si, že tady je krásný, tady bych aj byl, nevylezl bych na ten kamen úplně co nejvíc nahoru, něco mě tady brzdí, ale nevím vůbec co, ale já bych tam vylezl nahoru a nechal bych se tam mám vyfotit. Jo, mě to skoro nechce, něco nechce je, mě tady to auto normálně brzdí, koukejte se na to. Možná tak, že to auto je tak zničený, že mi to skoro vůbec nejede. Ale tady už vidím vlastně silnic, tak je to paráda, já tam najedu, abych musel už úplně jiný auto. Člověk tam jde pěšky. A co mi na to? Co teďka, když já vylezu a dám mu počuní? Jo, tak mu se blížíme konečně k hlavnímu úkolu, já tady vystoupím, já si vezmu tohle auto. Takže
je o hodně lepší, jak je, tam byli zrovna policajti. Doufám, že za něma nepůjde, že mi, že neřekne Poldům, že jsem mu ukradl auto. A vlastně minule jsem vám říkal, že jak má vlastně Trevor to svoje auto, že se mi líbí, ale už ti novější, tak něco na způsob tady tohohle auta. Jo, jak sami vidíte, je to vysoký, dobře určitě vidí i na cestu, má dobrý rozhled, rozhled. A jako já si myslím, že výkonnost toho auta bude určitě taky dobrá. Vidíte ty pérovací gumy, nebo spíš ty péra nějaký, já si myslím, že to bude dost dobrý auto. Tak, co tady vůbec vlastně, to si kurva píš, že ty seš jeden blbý, ignorantský, chudej. To máš se akorát pravdu. Tak, a jej, náš teda bude nějak naštvaný, jeď tě na farmu bratru o Neilovi. OK, tak je tam, jedem. Tohle je po mně chceš? Jo, sami teďka slyšíte, že se hodně nervuje, přesně tohle jsem hledal. Nekecej. Jo, takže je to pořádný nervák ten Trevor, už jsem vám to říkal tolikrát. Ty kaktusy se samozřejmě tady vidíte, jo, už jsou tady ty kaktusy. Takže já si myslím, že budeme někde v Mexiku. Možná ještě někde to tady bývá, já nevím, já jsem ještě nikdy takhle, kde jsou kaktusy, obrovský kaktusy nebyl na nějakém výletě, ale co kdybychom se tam někdy jeli podívat? Trevor Phillips. Jdi do prdele, ježišmarja. Tak tomu teda dává, Trevor je do, je ten je můj. Ne, nestačí to vůbec číst, protože jsem musel dávat samozřejmě pozor na cestu. Letíná tam krásně, no tak mu. A už buď ticho, prosím tě, jo? Sobert vydá jednoho. Jasný, že Sobert vydá si na prdel. Chudák se chce vynervovat. Dej si čokoládu, bude ti líp. A co to vůbec posloucháme, jako kocina? No to už je lepší. Radši ne, přepneme to, to je hnus. Tak. Vypadá to, že už jsme konečně tady. Že už jsme tam, kde jsme měli být. To si ze mě děláš srandu, ne? Tak jo, tak já tam najedu teda. Takže tady vidíte tu farmu, vypadá to hlíště proti mě, Marno, OK. Takže já jsem jmenuji moje snipera. Podíváme se z dálky, kdo to vůbec je. Tak jednoho mám mrtvýho. Asi jsem udělal chybičku, měl jsem zastřelit asi. Haha. Umírají úplně jednoduše, z dálky. Ale někdo mě tady trefil a vůbec jsem nevěděl kdo. Ty vole, tak to si ze mě děláš srandu, že z takový z dálky. Mě někdo normálně zabil. Tak už jsem umřel po druhé, dneska umírám nějak moc často. To se mě vůbec nelíbí. Takže já se zkusím trošičku nějak schovat za něco, například třeba tady za ten strom. Klikneme si. Škoda, že nemůžu kliknout pořádně. Jo, dávajte si bacha, on tady právě sleduje, on tady má právě ten dalekohled, jo. Tak on právě sleduje lidi okolí a musíme se podívat, jestli tady ještě vůbec někdo je. Je jich tady teda spousta, vidím tady jedno v okně. Ten teda zatím kouří, máme tady teda pár lidí, co tady sledujou. Já nevím, jak to teďka udělat, jo. Jedině zabij to bobsa tady. Daleko ledem. Tak vypadá to, že zatím je to OK, zatím to vypadá dobře. Takže teď se budeme muset právě podívat, jak to jinak udělat. Haha, takže zatím je to OK, zatím je to super, zatím jsme to nějak zvládli. Takže já zabiju ještě tohoto špekouna. Bylo by to dobré, kdybych je pozabil úplně po pořadí, jednoho, druhého, třetího, pak tohodle. Ale možná ty bomby, kdybych rozstřelil, to by nebylo špatný, dívejte se na to, jeď do toho, jo, takže oni odjíždějou, takže je to fajn. Já zabiju toho negra, tady tohohle bílýho, co tady kouří. Zatím je to teda OK. Ne, tak to jsem měl trošičku udělat asi jinak. Asi se to teďka posral, oni teďka budou po mně určitě útočit. Jo, tady je, už ho vidím. Tak kolik těch lidí vůbec jde po mně? Já tady už vidím druhýho, který tady teďka běží, takže
Já jim dám na prdel, ještě jedno mě trefíš. Ty jo, z takový dálky, koukám teda, že oni mě trefili. Ale víte co, já nebudu riskovat. Já normálně stoupnu a jdu naproti. Kamarádi, já jsem lepší než vy. Vy na mě vůbec nemáte, takže uvidíte, že dostanete ode mě na prdel. Já tady zbytečně nebudu nějak brzdit. A tady někde, já nevím, tam je. Tam je, už jsem ho viděl, frajera. Ale tam ještě jeden. Nebo on je živej, on je ještě živej. Já jsem myslel, že je teda mrtvej, ale ne. On se nám tady ještě ukázal, chlapeček. Někdo tady je, ale nevím kde, slyším tady, právě jsme tady, a jo, takže jsme tady. Takže vypadá to, že všichni jsou ve vnitřku, takže já se pokusím nějak tady tenhle ten barák obejít. Uvidíme, jak se tam vůbec samozřejmě dostanem. Vypadá to, že možná nevím aj dobře, takže jenom držte palce, je po všem. Teď mi držte jenom palce, aby jsme semka došli, aby nás nikdo nezabil. No, a kill jo, jasně, já ti dám, tyjo. Tady nic teda jinýho není, ukazuje nám to tady, že máme zvačů kapslok, ale já kapslok žádný mačka nebudu. Jo, tak tady, tady jsou ty dveře, a tady se nám budou ukazovat určitě lidi, kteří na nás utočili, sice tady nikdo teda taky není. Nemusím mít vůbec strach, já si je dám. Tyjo, kde je vůbec? Co si ze mě děláš, srandu? Tak, už jednou šmejda jsem zabil, máme střelbu skoro plnou samozřejmě, takže máme další vylepšení, takže ta střelba je samozřejmě taky dobrá, protože samozřejmě taky dobrá, takže tam budete mi pak střelbu, kterou si pak můžete samozřejmě taky vylepšit a můžete mít potom časem, nebo v obchodě se vám otevřou samozřejmě nový zbraně, nový bouchačky. Tak, nemusíte mít vůbec strach, že by vás tady nějak pozabíjeli, protože tady jsou taky lékárničky samozřejmě. A to ten šmejd je vůbec. On bude asi na vrchu. Co máš dostat do hlavy, co kamaráde? Jo, takže on je tady někde. Takže už jsme tady, když jsme samozřejmě měli být. A máme vytáhnout, jo, ne vytáhnout, ale... Máme zebrat samozřejmě kanistr. Ty vole, utíkej! To si ze mě děláš srandu, ne? To si ze mě děláš srandu, dívejte se na to. Že on má je na mě vytáhl zbraň a ten má je nahoru za mnou. Tyjo, má mě tež mi zabil, takže to ne, kamaráde, to já vystřelím všechny náboje skoro po tobě. Ty půjdeš už, ale ty půjdeš už. Už tebe vytykla jenom rajská. Takže co? Můžeme už zalívat? Ty taky chytneš, ty svíňo jedna malá. Tak máme na to jenom přes 80% benzínu. Nějaký benzín, kruciál. Doufám, že to teda dáme. Jo, tady už vidím, že už jsme to teda polili, že už to tady nepotřebujeme lít. Tady už jo, tady už to začíná zase, že máme lít samozřejmě. A my budeme muset jít co nejrychleji samozřejmě pryč z tohohle baráku. Já jsem si teda vzal život, proto jsem si to trošičku takhle ulehčil. Nebo spíš, že jsem to, že jsem nedal vlastně ten benzín. Máme už jenom 50% toho benzínu, vypadá to, že teď mám už jenom půlku benzínu vlastně v kanistru, takže co nejrychleji musíme jít pryč. Ty, já nevím, proč to je tak pomalinko, nebo já bych to chytl, rozlil to a to by úplně stačilo. No tak. Takže to tady normálně zalijem, polijeme to. To by určitě stačilo, já si myslím, že stačí, když vytáhneme zbraň. Do toho střelíme, nevím, co se vůbec stalo. Cestička mezi byla neúplná, co si ze mě děláš srandu? Ježišmarja. Tak dneska to nahrávání je hrozný, dámy a pánové, bych řekl pravdu. Že sami jste si teďka všimli. Že jsem teďka třikrát nebo čtyřikrát umřel, nebo spíš jako celkově jsem udělal úkol nebo misi. No. Tak aspoň teď bychom to mohli udělat. Já jsem přemýšlel, že bych to odstřihl všechno, ale víte co, já to stříhat nebudu. Já to tam nechám, abyste taky viděli,
nějaký mise, který já jsem samozřejmě neudělal, abyste si nemysleli, že jsem takový profik, že bez problému všechno udělám. To ne, každý, ať je člověk profik jak chce, tak si myslím, že nikdy neudělá hnedka všechno na poprvé. Tak teď bychom to doufám mohli dát. Já jsem tam sice jakože žlutý tečky viděl, jo, takový kolečka. Ale nevěděl jsem, že to jedno kolečko nebo dvě kolečka, které tam byly, že to bude nějak vadit, že jsme něco vynechali. Tak, já si myslím, že to bude teďka stačit. Jak sami vidíte, už to krásně hoří a pěkně už jde do toho baráku. A takhle právě, jak jsme to všechno polili, tak to škrtne, on tam má samozřejmě nějaké látky hořlavý, takže to všechno vypoukne. A teďka do toho pustit nějakou písničku a bylo by to fajn, bylo by to parádní. Intro je dělané. Takže vzdáte se od statku, jasný, vzdáme se. Takže se nevzdáme, ale vzdálíme se. Já tady miluji zase blbosti. Takže jdeme o to pryč, od toho baráku, statku. My se uspěš na křišťálové bludiště. Ty vole! Víte co, já radši budu jezdit po cestě a na žádný zkratky nebudu jezdit. Máme tady teda ještě jeden úkol, už to vidím, máme tady tečko, jako kdyby Trevor. Takže to máme u svého baráku, mám tam i auto ukázaný. Takže já si tam právě zajedu. Co jinak, jinak bychom neudělali samozřejmě žádný úkol, jinak by to ani nešlo. A samozřejmě, že já tady tak jezdit nechcu, já chci pro vás, aby jsme udělali pár úkolů, aby jsme se dostali na konec. Jo, takže teď mi to teda vyšlo. A pak časem, jak jsem říkal, že bychom mohli udělat teda nějaký ty vedlejší úkoly, že bychom mohli něco teda zkusit. Samozřejmě, že to neudělám a asi na celou hodinu, já udělám jenom něco, neboli pár těch vedlejších úkolů a pak bychom mohli udělat zase další hlavní úkoly. Pokud byste samozřejmě chtěli, abych udělal vedlejší úkoly samozřejmě, které nejsou podstatné, tak mě samozřejmě napište do popisku videa. Pokud ne, pokud mě nenapíšete, tak to budu chápat jako, že to nepotřebujete, tak bych to nenahrával. Jo, máš strach, kamaráde, vrať se zpátky sem. Takže na tu ukázku se podíváme, vy jste věděli, proč vlastně vůbec utíkal, proč mám vlastně strach. Já jsem snažil, Trevor, snažil jsem se. Pojď sem, jo? Nic ti neudělám. Snažil jsem se, já vím, já vím. Toto je ten celý Trevor. Jak jsem říkal, jemu nevěřit, na něho se ani nekoukat, protože to je hrozný člověk. Tak už sedni a jedem, ne? Jedeme do autokempu, jasně, že tam jedeme. Doufám, že tam budou aspoň pořádný káry, které já bych si mohl teďka nakrást. Ježiš, tam jsme měli teďka pěkný auto, ale to se mě vůbec... ne auto, že by se mi nelíbilo, ale když už řídím tady tohle, tak nebudu samozřejmě vystupovat, to by byly zbytečné minuty nebo vteřiny. No, vypadá to, že teďka mu pršit jeho na hlavu, nedivím se, že vás toho plešku si pak trhá chudák vlasy. A jsem ani rád, že ty úkoly nejsou třeba, já nevím, hodně daleko. Jo, že to máme hodně kousek, že to, já nevím, jedna míle, dvě míle, že to třeba nejde 10 míl hodně, že by jsme měli jezdit třeba přes půlku mapy, jo. Dívejte se na to, zrovna tady prší, krásné bouřky jsou tady, sami to tady úplně vidíte, jak to tady blízké, jak se tady blízká. Jo, a jeřmí, je to úplně výborný, dobře zpracovaný to GTAčko. Tak, už jsme tady, teď vidíte vlastně, jak tady blízkalo. Já to samozřejmě urychlím, nevím vůbec co mám dělat, rozmýšlete bomby na přívěsy, OK. Takže zase samozřejmě, jak vidíte, tady máme ty motorkáře, který, nebo na který jsme samozřejmě útočili. Já si tuhle zbraň vezmu, tady tahle je lepší. Já nevím právě, jestli máme vůbec střílet, nebo máme jít potichu. Když budeme střílet, tak si myslím, že všechny úplně vyplašíme. Ale já si myslím, že bychom to mohli udělat nějak potichu. Podíváme se, jestli tady vůbec někdo ještě je, jo, takže to máme štěstí, je tady teda sám. Doufám, že on není mrtvý, já jsem čekal, že ho teda zabije. Ježíš, já jsem úplně zapomněl.
To ne, to si ze mě děláš srandu. To si ze mě děláš srandu, já jsem čekal. Abych řekl pravdu. Tyjo, ale jich je tady nějak moc. Kde je? Já jsem jich čekal teda míň, ale jich je tady nějak moc. Aha, takže tady. Tyjo. Tak to mě teda dneska nějak trošičku nevyšlo. Kde ten cucák je, já ho vidím právě tady někde. Ono jak je to má, tak ono to jde úplně špatně vidět, ale světlo tady nemáme, tak je to škoda. Mohli jsme to udělat normálně i potichu, nějak mi to teďka nevyšlo. Takže je mi to líto, máme, jasný, máme zmáčku ptá, máme vzít tady tohle, tak já to tam normálně hodím. Doufám, že jsme to teda udělali dobře, jo, OK. Nebo moment, udělali jsme to vůbec dobře. Neměli jsme to udělat trošičku úplně jinak. Ale tady, když jsem tam hodil tu bombu, tak mi to, jo, my to budeme muset dát sem. Já jsem to dal úplně někam jinam, já jsem si říkal, proč mi to tam zmizlo a tady vlastně vůbec ne. Těch vojáků teda bylo hodně, ale jak sami teďka vidíte, tak jsem je asi všechny pozabíjel, takže máme asi klid. Ale kdybyste to chtěli zase udělat úplně bez problému a v klidu, teď to zase bude vlastně díl trvat, ale bude to díl trvat, ale zase na vás nebudu prostě útočit, budete mít zase klídek, jo. Tak to už záleží na vás, jak to samozřejmě uděláte. Já jsem zapomněl podržet pravý kliknutí myší, jakože aby jsme ukázali samozřejmě, aby vám to řekl. Máme odpalte bomby pomocí Gčka, jasný, ale já jenom z toho mě vypadnu, než mě to zabije. Prostě jsem si tam zapomněl na toho chlapa, když chcete útočit. Když chcete útočit, tak se vám právě, když podržíte pravý kliknutím, a máme teďka vydrž, pravý kliknutím, tak vy se právě na toho chlapa jako začnete dívat a tím vlastně sledujete toho chlapa, dokud znova nezmáčknete vlastně pravý tlačítko nebo to nepustíte. Jo, tak takový blesk. Vrátíte se k Badeomi, OK. Tak se k němu teda vrátíme, já tu bombu zase schovám. Všechno jsme tady zničili. Co tady děláš, ty svině, pomoze ty krávo. Jo, takže takhle, jak vidíte, já jsem teďka podržel samozřejmě právě tlačítko myší a... Tak, to takhle nepůjde jako. To takhle vůbec nepůjde, ty svině. Ona mě tady málem přejela, tak to si nemůže to si nemůže vůbec dovolit, takže rychle jdeme pryč, než ten blesk nás tady sejme. Tak, na to, že jsme udělali tyho jenom jeden úkol, tak nám to docela dlouho trvalo. Takže budeme udělat vlastně další úkol, doufám, že stihneme aspoň tak 3 úkoly, nebo 4. A uvidíme, já se ještě nebudu říkat, že bych se pomalu po toho rozloučil, to je ještě na dlouho, máme času až. No. Tak já jsem teďka zvědavý vůbec vlastně, co budeme dělat za úkol, protože jak jsem říkal, já si něco pamatuju, něco zase ne. Takže doufám, že to uděláme, že to nebude nějak moc těžký, ale pár úkolů se to samozřejmě nelíbí, tady v GTAčku například třeba nějaký to plavání, když tady budeme mít, bum, no, mně to bylo jasný, že já napálím. A my se vydáme teďka doleva. Já jsem vám před chvilkou říkal, než jsme dělali samozřejmě ten úkol, kde jsme dávali vlastně ty bomby na ty baráky, že mám rád, že tady nejsou ty cesty tak dlouhé, že jsou tady jenom třeba 1 míle, 2 míle a docela ty 2 míle jsou hodně dlouhé. Takže sami vidíte, že jedeme co nejrychleji, že se snažím jít hodně rychle a hlavně, aby jsme tam byli co nejrychleji. Ale jsou tady strašně velké zatáčky, hlavně prudky a navíc je to hodně dlouhý. Já jsem čekal, že ty 2 míle nebudou tak dlouhé, ale je to dlouhý. Já si myslím, že tam za chvilinku budem. Jako ta už jedna mile už tak dlouhá není. Já to tady vezmu zkratkou. Já jsem říkal, že ty zkratky brát nebudu, aby jsem se tady nějak nevybůral. Já už možná vím, kam vlastně vůbec jedem.
Mně to přijde, že teďka budeme moc hrát za toho Michaela a za toho Franklina. On vlastně zjistil, že tady bydlí ten... Ne, pomalu. Ježiši, Maria. Jo, tak sami vidíte, že tady je vlastně ten New York. Jo, ne v New York a... Nebo něco takového, Las Santos si to tady vlastně říkal, takže to asi úplně New York není. Ale je to krásně, jak vidíte tu tmu, jak to tam úplně svítí. A my už se konečně blížíme vlastně k určenému místu. Tak, už jsme teda tady. Takže jak jsem říkal, my budeme teďka konečně moc hrát za Franklina a za Michaela. Takže teďka se právě teď podívá. Takže Michaeli, vidíte to, že on zjistil, kde ten Michael vlastně žije. Kde mrtvý přichází k životu. Takže jak jsem vám říkal, ten Trevor celou dobu myslel, že je mrtvý, takže 10 let myslel, že umřel. A je to jeho starý přítel, ty skurvený stráči. Já jsem nad tebou truchlil. A ty jsi ani nebyl kurva mrtvý. Byl jsi můj nejlepší přítel. No tak hádej, kdo si tě přichází vysrat, ty zmrde. Haha. Takže teďka sami vidíte vlastně, že zjistil teda, jak jsem teď říkal, že Michael je živej. 10 let samozřejmě myslel, že je mrtvej, ale on byl přitom živej. A takže my teďka samozřejmě jedeme do toho Los Santos a jedeme za tím Michaelem. No, ale nemusíte mít vůbec strach, jakože budou chvilinku na sobě nějak řvát, ale oni dají pár úkolů, zase budou v pořádku mezi sebou, ale časem zase budou chvilky, že se budou hádat a takhle dále, oni to většinou takhle samozřejmě bylo, ale já nebudu zase samozřejmě přibíhat do dějí. Tak, my se konečně blížíme na to určené místo zase. No, tak už by to tady mohli být. Tak, nebudeme utážit teda doprava. No, ježišmarja. To mě teda chybělo teďka toho Santos. Sami vidíte, že tady je plno aut, všelijaký odbočky, hlavně ty značky a všechno možný. A no jo, Trevor to tady právě vůbec nezná, pro něho je to tady nový. Takže samozřejmě sami vidíte, že on bydlí úplně někde jinde Trevor. Takže pro něho to musí být tady nový, ty stromy a město a všechno možný. A já ani nemyslím, jestli je vůbec dobře, mě by zajímalo, jak zjistil, kde ten Michael samozřejmě bydlí, to by mě tak zajímalo, tak rychle, tyjo, zjistí, kde on bydlí. No ale možná nejedeme úplně přímo k němu, ale jedeme asi někam, nějakému baráku, kde by mohl asi bydlet. Jo, hlavně musíte brzdit předem, dopředu, protože můžete taky nabourat, jo, takže tady si koupíte samozřejmě ten barák. A jsme tady. Floyde. A jo, takže tady je vlastně jeho kamarád. Je to tady nahoře, Trevore. OK, tak pojď. Takže tam vylezem. A my myslím toho chlapa z toho baráku vystěhujem. S kým? Tvůj bratranec. Tak ten mu dal. Freudův byt může být nyní využito jako úkryt. Můžete si zde schovat svá vozidla, když si zaparkujete na příjezdové cestě. OK. Takže znovu přátelí. Nekecej, znovu přátelí, takže to je ten samozřejmě Michael a ten Trevor. A já teda půjdu zase z toho baráku pryč. Podíváme se a zmáčknu Alt. A dámy a pánové, už to konečně jde. Takže já se vrátím samozřejmě zpátky za Franklinem a konečně bychom mohli udělat nějaký ten úkol za Franklina. A sami jste viděli, že teďka když jsem to přepl, takže ten Franklin a Trevor byli docela od sebe kousek sakra, ty seš kus baby. Ty vole, co to má za oblek, tak to je halus teda, takže aspoň vidíte. Pojď sem. To si děláš srandu, tak jako... Lester, co se děje, to byly prodány a Michael z toho, se kamarád dostal. Tak se o to, že já s tebou se promluvit trošičku. Pěš do prdele, ty svíňo jedna. Takže já jdu teda udělat ten jeden úkol, který tady máme, doufám, že tu je jenom jeden.
Jedny závody sice tady máme hotové, tady máme samozřejmě za Trbora, jak jsem říkal, že je vlastně nasranej a vy musíte pozabít co nejvíc samozřejmě těch lidí, jo, nebo těch aut. Pokaždý tam to je úplně něco jiného. Takže tady máme to T a otazník navíc. A žádný potom úkol tady další nevidím, takže bych potom šel samozřejmě za Michaela a pak bych šel znova za Trebora. A uvidíme dál, jak to bude pokračovat. OK, takže teď to budeme mít trošičku rychlejší, já si vezmu samozřejmě taxika. Mrkneme se, jasný, Michael. Ale holdo, co já to, já jsem to udělal. Michal, ne, já chci jít semka. Já jsem si říkal, tyho, kam vůbec vlastně jedu. Přeskočit za příplaty. Přeskočit za příplaty, to si ze mě děláš srandu. Takže já jsem zmáčkl Escape. Mně se to samozřejmě vyplo. Ale když si objednáte znova vlastně nějakou tu nemisi, ale prostě někam budete chtít jet, tak vám to zase strhne nějaký prachy. Tak to jsem nečekal, tyho, já jsem si to špatně přečetl. Hnedka ho zabiju na místě, hned. Ho trfím do palice, až se mi to tady načte, tak ho normálně zabiju. No. Já se nám to tady dlouho načítá, doufám, že se to nějak neseklo. No většinou se mi to taky stalo. Pro váš účet, jasný. 30 korun. A to mě nezabilo. Takže konečně jsme tady, máme tady další úkol, vypadá to, že to je ta trubka. Tyjo, to už jsi někdy na srdci, Lambare. To si děláš za mě sranu, chci říct Franklina. Každý tady koukem ví, že děláš kolem vinné vodu a tak. To si za mě děláš srandu, tak... Máme zase k odtahovky, no pojď pěšky, pojď. Prostě k vozu, kde otahujeme samozřejmě to, ty auta. Musíš zastavit, kamaráde, musíš, a já si vezmu tohle tvoje auto. Jo, vypadně, dívejte se na to, že on vůbec nechtěl jít z toho auta pryč. A tak to je pečka. Abych vám řekl dobře, tak, abych vám něco řekl, tak to dobře, a jdu nic, jo, ta písnička. Ježišmarja, potom se jdu do auta, už tady všechno bortí. No jo, tak my to máme podplacený, že jo, taky ty řidičáky. Oni ani řídit neumí, jo. Já jsem tam chtěl zajet právě na zpátečku, ale nějak mi to trošičku nevyšlo. Co je, proč to nejde? Kašlem na to, já si tady tak nechám tu bránu otevřenou. Aspoň ta pak jenom zajedu. Tak, tady má už to odtahové vozidlo konečně. To si dělají ze mě srandu. To nebyla zraněna, to si, cože? Ona se zabila sama. Ježiš, to je trubka. Tak nic, no, tak budeme muset tam mít zase pěšky, tady teda máme už na začátku to auto, ale to jsem vůbec teda nečekal, jak se ona mohla zranit. Já se nedivím, že je to úplně hnusná ženská, fuj. Stejně něco brala určitě, tak. Ještě, že to hraje znova, tyjo, ta písnička, sice pokračuje jakože dál, ale hraje nám tady, takže je to dobrý. Možná teďka na auto video uvidíme. No taky ne, tak nevadí. Já jsem chtěl právě otočit takhle, tak jsem se chtěl ještě víc, tak. Takhle mě to zastavilo a jenom takhle tam rychle zajel. Tak už výstup, tyjo, jestli se zase zraníš, tak já tě zabiju. Rovnou, tyjo, bych tě zastřelil. Tak. Tak pojď, pohni ty, fíňo jedna malá. Tam by mě zajímalo zase, co tady budeme muset teďka dělat. Já si nechám tady tu písničku. Ta je dobrá. Tak jo, tak teda tam zajdeme, uvidíme, co vlastně vůbec budeme muset udělat. Co budeme zase za úkol, stejně budeme muset určitě něco otáhnout, co jiného, protože to otahové vozidlo. Pak bych teda jel zpátky, neboli to přeplo zpátky za Michaela, pak za Trebora. A pak by se uvidělo, co by samozřejmě jsme zase dělali. Tak on vidí, že mám přednost, jedu rovně, já mám zelenou furt, jako takže na červenou jsem vůbec nedíval.
lake, jogging the other day, chanting some whacked out nonsense. Je to vůbec dobře. Co se mě nelíbí tady na tohle odtahovce. Tak neboli v tom úkolu, tak tady budeme muset udělat takový menší úkol. Tam bude právě auto, který nebo chláp zůstal vyset, jak bych vám to řekl, na kolejišti. A on tam právě jde vlak a vy ho musíte rychle, co nejrychleji odtáhnout. Když ho to nestihnete, tak samozřejmě umře a můžete hrát zase znovu, jo. Tak. A představte si takový kus, jedeme třeba skrz nějaký auto. Jo, vypadá to, že jsme tady, ale to auto vůbec nevidím. Počkej, že by to bylo ono, tady. Vypadá to, že to je ono, fakt. No, já jsem věděl, že on napálí, on neumí vůbec řídit ten Franklin. Asi jo, asi to je ono. Tak to dáme dolů, vezmeme to, nazvedneme to. A my, dá se říct, krademe i auta vlastně, takže s tím si můžeme vydělávat, vlastně s tou odtahovkou si můžete vydělávat pak peníze. Jo, když budete chtít, zavoláte asi těmhle z těch ženský. A takhle si normálně můžete potom vydělávat nějaký prachy, sice málo, ale prostě si to vyděláte. No jo. Na konci, až to doděláme samozřejmě celý, tak bych si potom dělal takový, já bych řekl dopředu, prostě cheaty, jakože na peníze jenom, a že bych asi vykoupil potom všechny ty baráky, protože my si na to ani nenašetříte, nevyděláte si na to, jo, to by vám hodně dlouho trvalo, než byste si našetřili na to prachy. Ono to je právě udělaný tak, že vy byste si na to peníze našetřili, ale to byste museli být právě koupenou tuhle hru, abyste měli originální hru, abyste mohli vlastně mít ty akcie, jak jsem vám říkal, na tom internetu, samozřejmě na internetu, ale v téhle hře, jo. Takže vy právě potom si něco koupíte, vy to pak prodáváte a třeba po minutě nebo po dvou minutách si prodáte, nebo to záleží na vás. A vy si potom uděláte peníze, třeba 2 miliony a takový, jo, to už právě, jak jsem říkal, záleží na vás, jak to budete dělat. Ale mně to právě takhle nejde, možná to jde i když nemáte originální, ale většinou teda mě to napsalo, že se potřebuju zaregistrovat, jo. Ale, jo, OK, takže já teda vystoupím z auta, vypadá to, že už to máme teda hotový. Ty už si naser, běž pryč, mě už neotravuj. Tak, vypadá to, že teda máme hotový, další laskavost pro odtahovku. Jasný, že jo. Ježiš, tam bylo docela dobrý auto. Škoda, že tady není taxík, toho bych si vzal, to by... Tam je, už ho vidím vepředu. A rychle, ať ho stihnem. Protože vypadá, že už tady otevřeli zábory, takže holka neznam co. OK. Takže pojďme. Ne, to jsem udělal asi blbost. Počkej. Já se radši ještě podívám, jestli máme vůbec úkol, jestli zbytečně nasedám. No jasný, ještě mu budu platit peníze, za co, když já už tady nemám žádný úkol. Takže já se vrátím zpátky za Michaelem, udělám samozřejmě další úkol. No. Dneska, jak jsem říkal, to bylo hrozně, protože tolikrát jsme furt umírali, nebo jsme nemohli udělat ten úkol, ale udělal pár těch úkolů jsme sice udělali, zase chlasta. Ježišmarja, je tě k aréně Mazej Bank, takže kdybych věděl, že ten Trevor za náma dojde, tak bych ten, neboli to misi ukázal. Já jsem právě četl teďka ty titulky, tak proto jsem jel teďka na špatný hrbol. No, tak jdem. Jako auto má docela pěkný, má docela Audinu má. Poznám samozřejmě podle těch koleček, který tam má 4 nebo 3, já teďka nevím. No, jako jsme zabili, takovou káru zrovna. Jako co děláš, můžeš říct, co děláš, ty ženská? To je takový kárk, ale já už se těším, až to uděláme potom celý do konce, nebo až si našetříme nějaký peníze, tak se nám tam potom objeví úplně plno aut, jako novej, jo, poodemíká se nám to. A potom, prostě budeme mít toho hodně, všechno se nám tady samozřejmě poodebíká nebo pootevírá a vy si to potom budete moct koupit.
A já se právě těším na to, že až si něco koupím baráky, všechno mě to bude vydělávat peníze. A navíc si vytuníme svoje auto, nebo vytuníme si auta třeba tři. Protože tam budeme mít obrovskou garáž, kde se nám leze třeba 3-4 auta a vy si to právě pak můžete vytunit, vylepšíte si to samozřejmě, jak chcete vy. Já si to samozřejmě taky potom vylepším, jak chci, já pak vám to samozřejmě všechno ukážu a ukážu vám všechno, co jsem se dozvěděl a takhle jsem to celý dělal do konce. To prčic. Já jedu tak krásně a rychle. A ten vůl mi stoupne do cesty. To je vůl jeden. A tak když už jsme tady, tak toho taxikou nepotřebuju, i když by to bylo možná rychlejší, ale tak. Já to tady vezmu s kratkou. To si ze mě děláš srandu. Takový schody a my to nevyjedeme nahoru. Co to vůbec posloucháme, tyjo? Ne, co to tady je vůbec za ten kamion? Tak jsme zaparkovali krásně. No tak, jo. Tak už jsme tu. Tato místa jsou vyhrazena pro vozidla produkce. Běžte dovnitř. Takže pohni ti sráči. Takže někoho budeme muset asi nahánět. Já si tohle zrovna pamatuju. Takže ano, mám pravdu. Okamžitě běž do něčeho, nevím. A teď to teda přepnout nejde. Takže jsme tady. Budeme muset teda vyjít teďka z těch dveří ven. Sami vidíte, že ten tady hajzlík utíká, takže my si budeme muset sednout do tohohle kamionu. Nastupte do nákladňáku. To si nemůžeš taky vzít jiný auto, třeba tady například nějaký, já nevím, ona ukradne auto. No, neukradne úplně auto, za ona úplně něco jiného. A tady ten přívěs samozřejmě, co má ten nákladňák, tak ten můžete normálně nějak odhodit, já hnedka nevím, vidíme, podržíme Ečko. Ano, teda Ečko, Háčko, jo, takže jsem podržel H a ten přívěs jsme samozřejmě sundali. A samozřejmě, že ten přívěs, když ho budete chtít, tak ho zase dáte zpátky tím, že podržíte samozřejmě zase H. Jo, to je úplně stejný, když jezdíte otahovým autem. No tak je to auto na baterie. Já právě nevím, mě to přijde, že ho mám zabit, jo. A hraje nám tady docela brutální písnička. Jo, takže já do něho střílím, co se dá, ale pořád má docela slušné auto, nemá ho nějak rozbité. Tady jsme měli zelenou, doufám, že tady nepojede vlak. Teď pojede stejně doleva, já tomu věřím, že tam byl vlak, takže ho by to stejně neprojel. Tam pojede, když pojde. Já musím právě rozbít ty pneumatiky, jo. Rozstřeli, ne rozbít. To rozbít to asi nejde, ale spíš rozstřeli. Já se teďka představuju, jestli jste viděli Terminátora, tak kdybych já byl ten policaj, který byl ten zlej a honil toho, teďka nevím, John Rico, nebo jak se jmenoval. Jak se prostě jmenoval, nevím kam, jo, jasný, že budeš točit doprava, co jinýho, já jsem to věděl, já si tě pamatuju, kamaráde. Už dlouho tě honím a sleduju tě, takže teď si tě stejně dám. Ty chceš moje žrádlo, kamaráde. Na červenou. Ty jsi viděl jezdit lidi na červenou. Jako já můžu, já jsem jediný, kdo může jezdit na červenou. Dívím se teda, že jsem nákladňák, tyjo, že ty auta úplně neodhodím, jo. Ten kurzburz může být sice slavnej, ale gr. Já právě teď nevím, jestli ho máme normálně zastřelit. A nebo ho máme prostě nějak sledovat, to už si právě nepamatuju. Já se, jo, takže on teďka sjede dolů, já taky. Abych řekl pravdu, tak ten přívěs jsem měl až v maje do teďka. Ne. Ona, tyjo, ona normálně ujíždí. Já nám teďka málem ujel, doufám teda, že málem, protože já ho tam právě vůbec nevidím, že by tam byl nějak ukázaný. Jo. Já teďka zajedu na pravou stranu. Takže naštěstí on je tady, takže je to super. Takže teďka vystoupíme
a ani nevím, co mu vlastně uděláme. A hej, hej, hoši. Došly ti baterky, co? Nic jsem ti nemyslel, dobře. Opravdu, no, tak holčička mi seděla na klině, když byly 2 roky. A já přisahal Bohu, že stanu za stranu kůži z každýho, kdo by kurva ublížil. Hele, já jsem jenom tu hlup, co? Mám teď spoustu věcí, o která se musím starat. Kromě toho, že jsem mám na krku několik soudních sporů, už jsem závislý, jasný, a mám recidum. Nemůžu přestat onanovat. Ježiši Maria. Takže konečně jsme udělali teda další úkol, sláva či pád. Jo, takže se podíváme na další úkol, co tu máme. Zase tady máme to teplouše, samozřejmě jak vidíte takový mraky tady, nebo já nevím teďka, co to je nějaká bublina bílá, takže já zajedu samozřejmě sem. Nebo víte co, já to nemusím ani značit, já jsem se zase spletl a zmáčkl jsem levé tlačítko. Máme tady teda 2 úkoly, modré jako Bčko a hlavní úkol a tady asi vedlejší, no možná to bude taky hlavní, ale já potřebuji najít teďka, nebo chtěl bych spíš najít taxika, doufám, že tady někde bude. My jsme tam byli co nejrychlejc. No zatím ho teda nevidím, ale ono to bude určitě nadlouho, než ho najdem. Jak na schvál, protože někdy, když se pilotní škola je teď k dispozici na letišti, já to vím. Jo, když takhle budete chodit chvilinku a pak se otočíte, tak za váma někdy pojede auto. No a ono se to právě někdy ztratí, někdy ne, někdy ano. Pěkný baráky tady mají teda. Ale na mě nemají, já mám lepší. Není to taxík? Není, to je škoda. Tak to uděláme jinak, já si normálně sednu do toho auta. Jo, tak už konečně vidím před sebou taxíka, už vidím takový žlutý auto. Takže je to super, máme štěstí, doufám, že tam nebude nějaký pitomec, ještě že teda zastavil. Paráda. Takže já zajedu tomu vlovcovi. Jo, takže tady máme. Já tam normálně, já to urychlím samozřejmě, nebudeme se koukat na nějakou ukázku, jak my jedem. Tak, teďka tady vidíte načítání. Já se teďka podívám na ukázku, protože tady je dobrý se samozřejmě koukat, aby jsme se dozvěděli, proč ho máme zabít samozřejmě, nebo ho nechat žít toho doktora, jo? No, udělal jsem to úplně do konce. Prosím, posaďte se. Nebudu vám vadit, ne, dělejte jak chcete. Jo, děkuju. Tak, páni. Ty vole. Víte co, koukněte. Já prostě zmizím na tyhle keci, nemám náladu. Tohle je podělaná kravina. Jak budete chtít, Michaeli? Doktore, můžu se vás na něco zeptat. Chci říct, jste takový moudrý, laskavý, všechno vím a povím druh chlape. Jen do toho. Ale stejně podvě, věříte jste zlo? Ne. Ne, nevěřím. Já jsem člověk věří. Zlo je výtvor lidí, kteří si chtějí říčkat dětecké představy. Já jsem řekl, že to nechám odmítnout doporučení, přímo doporučení. Ty vogo. Já jsem vůl, já jsem to tam měl úmysly. Úmysly, já nic mačka nebudu, ať si to vybere samozřejmě samo, jak on chce. Já sám sebe prostě nemám moc rád, doktora. A tohle je ta pravda. A co vaše sexuální problémy, Michali? To nepotřebujeme vědět. Já si tady samozřejmě ukradnu asi nějaké... Soustaň tady ty svý, jo. 1000 korun za co jako? Za toho taxika? Liter za taxika, to si ze mě děláš srandu, ty vole. Takže aspoň máme úkol další hotový. Já se podívám samozřejmě na další. Mrkneme se, co tady vůbec je. Ježíš, ten Trevor toho má teda hodně. Franklin toho má málo. Já se teda vrátím zpátky, uděláme to Bčko. Tak, a to samozřejmě zase urychlím. Peníze ty mě vůbec nejdou, já na to kašlu, pak si dáme samozřejmě, jak jsem říkal, na konci čity. Já si tam dám pár peněz. Ty jo, takový barák mít, tak jsem šťastný, to by mě úplně stačilo. Já si myslím, že bychom mohli udělat pár těch úkolů, ještě tak 1-2 úkoly a pak by to bylo zase určitě všechno. Doufám, že se vám ty hodinový videa líbijou. Nevím teďka, jestli vůbec jdu dobře, jestli nemám být tady dole, uvidíme, když tak to seskočím dolů. Jo, takže jsme tady dobře. Máme tady dalšího chlapa.
Já teďka nevím, ale víte co, já vám nic říkat nebudu. Co to máme? Jodo bylo s nadváhou před 50, asi infarkt. Takže všechno to je teďka vlastně udělané, vy sami vidíte, že jsme teďka někde v Márnici, takže oni myslí, že jsem samozřejmě mrtvej, ale já mrtvej nejsu, já tady potřebuji něco teďka získat, takže já si myslím, že já si teda pamatuju, že tahle mise je dost těžká, a nejenom těžká, ale dlouhá, takže já si myslím, že nám to asi tak vystačí do konce. A já si myslím, že bych se samozřejmě pomalinku rozloučil, ale ještě máme samozřejmě čas, uvidíme. Uvidíme samozřejmě, jak to vlastně bude vůbec pokračovat, kolik budeme mít vlastně času. Jo, takže teďka vidíte, že jsem právě zapomněl předtím u toho Trevora zmáčknout pravé tlačítko, aby se to přiblížilo, abych si toho chlapa právě, jo, tady máme tu zbraň, abych si právě to chlapa nějak odškrtl, nebo víte, jak jsem to teďka myslel, tady máme právě mrtvoly. Jo, sami je teďka vidíte. Nevím, na něco umřeli, je to hnus, jak vidíte, ty oči úplně bílý. Má tam vůbec něco, podíváme se tam. No, je tam nějaký čardu, takže asi je to negr. No, nic, škoda, že tam nic nejde vidět. Fuj, to je hnus, ale, no hnus, vůbec se mi to nelíbí. Tak, jdeme dál. To je asi... Ježišmarja, to se mi nelíbí, teď se tam viděl nějakýho chlapa. Ty jo, on byl... On je asi viděl ten parchan, no nevadí, tak utečte z budovy. Jo, takže sami vidíte, že to bude teďka těžký. Ono to jde i přes sklo střílet, tak to jsem nevěděl teda. Kudá, že tady nemám žádnou zbraň, ale tak... No, oni by to asi hnedka věděli, kdybych to měl nějakou zbraň. Mám strašně málo životu. Já jsem si vlastně mohl zpomalit ten čas, ale to mě nevadilo. Stejně se tam někoho teďka viděl právě, co to tady vůbec je. Já si budu muset potom si tady... Ježišmarja, tady jsou škrtény, já jsem si říkal, že tam něco vidím, ale... Jo, on je ještě živý. A tam se mě objevil druhý. Tak kde jsou vlastně vůbec? A tady potřebuji nějakou lékárničku a nemám. Tady je, tady je. Tak, je mrtvej, potvora jedna malá. Já se samozřejmě vlezu sem. Toho doktora asi zabiju taky, já ti dám ještě bys mě dal zezadu. Přeskočím to. Jo, super, takže jsme to doma přeskočili. Doufám, že mi ty pušky a všechno vrátí zpátky. Tak ty jsi takhle krásně obešel, já jsem si šel takhle pěkně za tebou a ty mě obejdeš. Něco se tady děje, ale vůbec nevím co. Nějak mi to tady plíká. Takže asi budeme muset jít výtahem, nic jiného mě nenapadá. No jasný, takže pojedeme normálně dolů. Ty mě znáš, kamaráde, ty víš, jak už vypadám, takže žádný takový. Cože musím? To by mě zajímalo, kam jako mám jít, protože mě to normálně nechce pustit. Možná tady po schodech dolů. No jasný. Buď nahoru, anebo dolů. Jedno z toho to bude. Ježišmarja, zrovna neumím trefit. Máš taky milion životů, co? Jo, těch policajtů náhodou, ty jo, že to je vlastně, kde jsou mrtví, jo, márnice, tak se divím, že tady těch policajtů je teda abaděj. Haha, všechno je to veliké nedorozumění, jasný. Já jsem byl živej a vy jste si mysleli, že jsem mrtvej, to jste napadli na hlavu. Takže tady teďka konečně něco je, utečte oknem, máme utíct oknem. Ale to jsem to chtěl říct, já si nemyslím, že bych tady zrovna byl sám. Ještě, že teda po mně utočijou. A je, tady má někdo teďka kulomet. Tam maník zrovna měl, já jsem ho teda sice trefil. Zezadu aj dokonce, teďka po mně jdou. A ještě tady. No. Tak, už jsou mrtví, já si myslím, že by mě teďka mohli nechat žít. A teď si myslím, že kdo tady budete v márnici, tak to budete vy sráči. Jo, takže máme utíct oknem. Takže tady něco bude teďka. To bude asi tady. Něco budeme muset vzít, vůbec nevím co.
Jo, ježiš, my jsme vzali nějaký balík, nebo já nevím teďka, co to bylo, nějaký pitlík s něčím. Tady budeme muset utíct teda s oknem. Vzali jsme si samozřejmě rozstřelte okno a uprchněte, OK. Takže se skočíme z okna, skočíme dolů. Ty vole, ty máš teda štěstí, že spadl přímo do prostřed a ne. Hej, tak ty kulky, tak to je halus, dámy a pánové, teď to šlo úplně brutálně vidět, ty kulky. Hlavně tady máme pěkný autička, takže já si vezmu samozřejmě tady tohle, protože to se mi líbí ještě víc. Dělej, sedej, sedej! Jeď, jeď, nebo nás zabijou. Takže já si myslím, dámy a pánové, že to určitě prozatím bude pro dnešek stačit. Já samozřejmě zdrhnu těm policajtům, ještě máme teda chvilinku čas, nebo pár minutek. A pak by se samozřejmě pomalinku potom s váma rozloučil. Já se pokusím teďka samozřejmě někam zdrhnout, někam zajet, aby nás neviděli policajti, hlavně ten vrtulník. Uvidíme, kde je tady nějaký místo, abych se schoval. Tak, vypadá, že tady něco je. Já se když tak kdyby náhodou nějak nakloním, aby nevěděli, kde jsou, třeba takhle. Schováme se, zmáčkneme samozřejmě X-ko, a se chtěl říct Shift X-ko a zůstaneme tak, jak jsme teďka schovaní. A vypadá to, že vrtulník se teda schoval, šel úplně někam jinam. Já tady vidím teďka policejní auta, někde tady tak poblíž, jedou za náma. To si dělají stranu, ne, sedí si do toho auta. Takže oni mě nakonec tyho našli, to si dělají ze mě stranu. Tak to si dělají opravdu ze mě stranu. To jsem teda nečekal, že mě najdou. No tak už, když už mě hodil tyho policajti, tak to asi nevadí, že zabiju pár těch lidí nebo tak nějak. No tak sami vidíte, že to je dost těžký, máme tady 3 hvězdičky, já jsem měl maximum samozřejmě 5 a to už je úplně něco jiného, protože vás samozřejmě honí armáda, celá armáda vás honí a i s tankama, jo, jsou helikoptéry, FBI, prostě je toho strašně moc, takže já si myslím, že někteří byste to zvládli, někteří samozřejmě ne, ale nemůžu samozřejmě ani pochybovat, neříkám, že by to každý zvládl. Mě samozřejmě taky někdy zabili, jo, tolikrát, takže tady já bych se chtěl schovat, ale nevím kam. Já tady furt hledám nějaké místo, kam bych se mohl zakryt. Mohli bychom si zkusit vzít úplně jiný auto, ale tady auta, tady jsou sami auta, které se mě vůbec nelíbí. Dodávka je fajn, tam je sice červený auto. Ježišmarja, máme tady policajty, ale jeď. Ještě že nás neviděli, takže to je super. Ne, krucinál, teď jsem viděl na mapě zase policajty. Jo, tak už mě zase našli. Krucinál, já vždycky těm policajtům málem ujedu. Ale já udělám vždycky takovou kravovinu, takovou věc, tyjo, že tam zajet sepka někam, dovnitř právě, tady si myslím, že už by to bylo všechno OK, bez problémů, takže super, takže už já zajedu normálně dovnitř do garáže, parking, do parkovací místnosti, zajedu úplně nahoru, zajedeme tam, a samozřejmě, že chvilinku počkám, protože když vyjedete úplně nahoru, tak já teďka nevím, jak tam vůbec máme jít, aby jsme se dostali nahoru, jo, tady to je, já jsem si říkal, kde to vůbec je. Nemyslím si, že by mě ty policajti teďka už našli. Jak jsem říkal, nepojedu úplně nahoru, protože nás honí ten vrtulník, takže oni by nás právě viděli na střeše. Teď už sami vidíte. Čau Miku, musíme se promluvit rychle, sejdeme se na to, OK. Takže, ty vole, hraje nám tady teďka výborná hudba. Je tak ropným ježím, samozřejmě, že tam pojedu. Já jsem se chtěl teda s váma rozloučit, ale vidíte sami, že tady mám ještě misi, kam já budu muset jet. Takže já tam teda zajedu, držte mi teďka palce, protože vám teďka něco ohromně ukážu. Tak zvedej to nahoru, udělej. Doufám, že to paráda. Takže jsme skončili až na ten barák, aha. Kaskadérský skok byl úspěšný, no a teď pěkný, já teďka budu muset jít pěšky. Tak mi teďka držte, abych dopadl úplně dobře. No tak,
Z auta vystoupím, jde vidět, že jsem dopadl špatně, asi jste mi špatně drželi palečky. A já si vezmu tady toto hnusné auto, jinak tady není hnusný kola. Já teda zajedu k tomu úkolu, stejně je to jenom kousíček. Tady budeme muset teďka počkat na ty hnusný vrata, kde se nám tady otevřou, protože už jsem tady vlastně, nevím, kde jsme začínali první misi nebo druhou, nebo zřejmě první part. Tak, tam jsem se právě schovával těm policajtům, ale ty vrata šly špatně otevřít, já jsem musel čekat, jestli nám ty vrata otevřou. Já jsem myslel, že stačí, když do toho vrazím, že se nám to rozbije, jo, že ty vrata se prostě zničí, ale ono to tak nebylo, ono to bylo trošičku jinak. Ale jo, na to, že to auto je takový starý, že se mě moc nelíbilo, tak jede jako docela dost dobře. Vypadá to, že jsme možná aj tady. Možná jsme na místě, ale teď bych jel úplně špatně. Já zajedu teda sem. Doufám, že už to teda bude konec, protože bych se už chtěl s vámi pomalinku rozloučit. Doufám, že jsme teda na místě. Jo, takže tady je ten Franklin, tady je Michael. A vypadá to, že jsme to určitě udělali živý, mrtvý muž. Takže dámy a pánové, já se pomalinku s váma rozloučím. Pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec a komentář, potěší také. Mějte se pěkně a zase příště u dalšího videa. Ahoj.